Dobrý den, je tu první podcast týdne podle argumentu v roce 2024. Po pauze způsobené svátky a doufám, že spojené také s odpočinkem, jsme tu zpět s přehledem toho zásadního, co přinesl náš argument v uplynulém týdnu. Týden začal z ostra. Ekonomické rovině panu prezidentovi do projevu nikdo, asi přítel po boku, napsal euro a je z toho furore, jak ho musíme přijímat. No, okolí pana prezidenta se podařilo nastavit agendu a novináři na to naskočili, takže se vlastně žvaní o pseudotématu a tím pádem se nemluví ani o cenách energií, ani o Liberty Steel, což je problém jak hora, vzhledem k důležitosti zaměstnavatele pro region. No a pak samozřejmě korespondenční volba, další důležité téma. A ne snaha pěti demolice zajistit si na věčné časy a nikdy jinak své pozice. Dříve tedy vedoucí úloha strany a vlády a dneska korespondenční volba. No a mrzne fest, ale přátelé, nestěžujme si, nebo nám Veronika poví, jak to bylo ve Finsku, když bylo minus 30. Já jsem se dívala na dokument o Jakutsku, přátelé, kde ukazovali radost jedné dívčiny, že se oteplilo na minus 40, takže se hned vydala do města na sraz s kamarádkou. Takže ten mráz při všech těch dalších problémech je vlastně to nejmenší. Na začátku roku také připomínáme články top desítky, tedy články, které u vás mimořádně zabodovaly, a také dál jede projekt Turov, jednak dokument na našem kanálu a jednak také pohled polské strany. No a na tomhle místě musím na začátku roku zdůraznit, že bez vaší podpory fungovat nemůžeme. Nebo jak jistě víte, nemáme žádnou reklamu a nemáme ani žádného miliardáře. Nic takového. Děkujeme za vaši podporu a budu ráda, když zmáčknete čudlík subscribe u našeho YouTube kanálu a pokud se vám naše práce líbí, tak můžete zmáčknout i čudlík like. A teď už pojďme na výběr zahraničních událostí. Rivalita mezi Spojenými státy a Čínou trvá a podle mě hned tak nezmizí. Ať už USA ve volbách vyhraje kdokoliv, tak ta šance na nějakou G2, o které kdysi snil Břežinsky, je podle mého názoru dosti mizivá. 21. prosince Čína oficiálně zavedla zákaz vývozu technologií potřebných výrobě magnetů ze vzácných zemin. Zákaz se týká jak výroby magnetů ze vzácných zemin, tak i rafinace kovů vzácných zemin a technologií souvisejících s těžbou, tříděním a výrobou látek ze vzácných zemin, informoval portál Metal Miner. Čína stále ovládá většinu světového trhu se zpracováním vzácných zemin a většina odborníků proto předpokládá, že toto omezení vývozu bude mít podstatný vliv na americký trh. Pro Spojené státy a jejich spojence by mohlo být obtížné udržet si spolehlivé dodávky materiálu vzácných zemin a k tomuto vývoji dochází v kontextu rostoucího obchodního, já bych doplnila, technologického konfliktu mezi USA a Čínou, kde si obě země vzájemně omezují transfer důležitých technologií, zařízení a materiálu. Když jsme u toho Trumpa, vy víte, že už po několikáté zopakuji, že liberální demokrat se ničeho neděsí víc než vůle lidu. A proto se snaží používat média, soudy a neziskovky, aby z vůle lidu pokud možno nezbylo vůbec nic. Viz ta snaha Trumpa zadupat do země soudně. Ovšem vzhledem k dějinám v USA, když se jim to nepovede soudně, tak víme, co se pak dělá, že? Odstranění Trumpa z voleb právní cestou by ještě dál rozdělilo zemi rozpolcenou politickými, rasovými a sociálními problémy. Komentátorka Nia Malika Hendersonová varuje před soudním odstraněním Donalda Trumpa z prezidentských voleb v USA v letošním roce. Zabránění Trumpově kandidatuře z něj udělá mučedníka a posílí jeho podporu, tvrdí. Hendersonová komentuje dvě rozhodnutí ve dvou státech USA, která diskvalifikovala bývalého prezidenta z voleb za jeho účast v nepokojích 6. ledna 2020 ve Washingtonu. Trump se proti rozhodnutí soudu v Colorado a v Maine odvolal u nejvyššího soudu a pokud ten bude případ projednávat, měl by dát za pravdu Trumpovi, píše komentátorka. Nakonec jsou to američtí voliči, kteří mají rozhodnout. Odstranění Trumpa z voleb právní cestou by ještě dál rozdělilo zemi, rozpolcenou politickými, rasovými a sociálními problémy. A vzalo by možnost odpůrcům Trumpa mezi americkými voliči ho demokraticky znovu odmítnout. Já jsem namluvila podcast k ropě jen pomocí klíčových slov, přátelé. Bab Almandab, odchod Angoly z OPEC a příchod Brazílie do OPEC+. A zbytek si můžete na našem YouTube kanále poslechnout sami. Z českého mainstreamu se opravdu nedozvíte, jak hlasuje globálních v OSN, například když se bavíme o Palestině. Podpora smrtící izraelské kampaně v Gaze dopadá na reputaci USA jako země hájící lidská práva.
V posledním hlasování v OSN se omezovaly škody. Postoje USA a jejich podpora Izraeli vedou k tomu, že se země ocitla v defenzivě a rozporu dokonce i s pevnými spojenci, jako jsou Francie, Kanada, Austrálie a Japonsko, napsali New York Times. Americká veta v Radě bezpečnosti OSN jsou jedním z důvodů, proč se USA ocitají v defenzivě a diplomatické izolaci. Řečeno v angličtině, Izrael už je dávno liability, nikoli v asset, že? V posledním prosincovém hlasování o humanitární pomoci Gaze se sice USA zdržely hlasování, reputační škody však omezily jen mírně. Tato izolace je pro Bidenovu administrativu dramatickou změnou. V posledních dvou letech se USA snažili sjednotit svět proti ruské invazi na Ukrajinu, což se mi absolutně nepovedlo. Prezident i ministr zahraničí byli doma oceňováni, když se odvolávali na základní principy mezinárodního práva. Když se neodvolávali u Iráku, Afganistánu, Vietnamu, Líbie. A můžeme pokračovat do nekonečna. A lidských práv. Já jsem se ještě ekonomicky ohlédla za rokem 2023. Rok 2024 bude ve znamení řady významných voleb. Uvidíme, do jaké míry se u nich projeví efekt korespondenční volby a případně další manipulace. A když jsme letos u těch důležitých voleb, tak samozřejmě Tajvan a Oskar Krejčí, jeho článek, který mnohé osvětluje. Oskar Krejčí píše, problémem i pro tento rok bude rozporuplnost politiky Západu, který sice uznává princip jedné Číny, ale provádí v realitě politiku dvou Čín. To platí i pro pseudohrdinství představitelů českého parlamentu a některých dalších politiků, kteří před médii manifestují osobní odvahu tam, kde jim nehrozí žádné nebezpečí. To vše bez ohledu na zájmy republiky, ale i Evropské unie. Ovšem skutečným problémem je politika anglosaských velmocí. To už dlouho, že? Ta se na první pohled zhlédla v politice jedné Číny, ale bez komunistů. Jenže tak prosté to není. Barevné revoluce a převraty směřují k přijetí amerických hodnot a k zahraniční politice pod dohledem z Washingtonu, což je více než požadavek bez komunistů. Co by se stalo, ptá se Oskar Krejčí, kdyby se do mezičínských sporů nikdo zvenku nepletl. Zatím se příliš mnoho západních politiků chová podle zásady, je dobré, když tam, kde nevládnou, panuje alespoň nejistota a chaos. Válka, o které se v souvislosti s napětím kolem tajvanské úžiny hovoří, hrozí zcela zbytečně. Je to umělé vyostřovaný konflikt kvůli strategickým zájmům, které s Tajvanem souvisí jen okrajově. Rok 2024 rozhodně nebude klidný, píše Oskar Krejčí a já si to myslím též. Malý pohled na vztahy mezi Francií a Azerbajdžánem. Vztahy mezi Francií a Azerbajdžánem jsou napjaté, země se nemohou dohodnout, příčinou je konflikt na Horním Karabachu. Situace se ještě přiostřuje s vyhoštěním azerbajdžánských diplomatů. Francouzské vztahy s největší a nejnatější kavkazskou zemí jsou velmi špatné. Zpráva francouzského ministerstva zahraničí uvádí, že Francie prohlásila dva zaměstnance azerbajdžánského velvyslanectví za persona non grata, a to v rámci reciprocity. Ministerstvo ve svém prohlášení uvedlo, že si předvolalo francouzskou velvyslankyni, aby vyjádřilo důrazný protest proti jednání dvou zaměstnanců francouzského velvyslanectví. Bez uvedení dalších podrobností uvedlo, že oba byly prohlášeni za persona non grata, tedy nežádoucí osoby, a bylo jim nařízeno, aby do 48 hodin opustili zemi. Tento krok pak přišel na základě napjatých vztahů mezi oběma zeměmi, kdy Baku obvinilo Francii z předpojatosti vůči Arménii, jakožto hlavnímu nepříteli, kde Evropa s touto zemí zprostředkovává mírové rozhovory. Pohled do Argentiny a nepšoková terapie v podání blázna, který se bohužel ocitl v jejím čele. Ceny v Argentině znovu poskočily o desítky procent. Vláda slibuje, že jde o přechodnou nutnou součást hospodářských změn. Během uplynulých dvou týdnů vlády nového argentinského prezidenta Milleje došlo k zemi k dalšímu dramatickému zdražování a nárůstu inflace. Když se Milley stal v listopadu 2023 prezidentem, činila inflace v Argentině něco kolem 160%. Argentina má bohaté zkušenosti s pádivou inflací, to je jenom moje poznání. No a Milley nastoupil do úřadu 10. prosince a rychle devalvoval argentinskou měnu a ceny rostou závratným tempem, no to s tím samozřejmě souvisí, že devalvace je proinflační. Mnozí argentičtí občané se začínají obávat, jak jejich firmy a jejich domácnosti zvládnou nápor krize, která se stále prohlubuje. Podporovatelé současného prezidenta nicméně zatím věří, že současné kroky jsou nutné k tomu, aby se zemi nakonec dařilo. Například cena hovězího masa stoupla 83%, cena cukety, která se dává do salátu, o 140%, za natankování platí u Argentinci 60% navíc. Dětské pleny stojí dvakrát více než minulý rok. Ceny rostou tak rychle, že neexistuje způsob, jak by s nimi mzdy a lidé mohli držet krok. To, přátelé, nedopadne dobře.
No a samozřejmě také Argentina nestoupí do BRICS po té, co Milei sprostě urazil hlavní obchodní partner země. Jsou to komunisti. Čína, Brazílie, nevím kdo ještě. Všichni kromě toho Magora. Pojďme na domácí události. Dovoluji si doporučit vaší pozornosti graf týdne. Tak je, proč bych se s ním jinak matlala, že? Téma mesty klíčové pro ekonomiku. 8 kvartálů v řadě klesají reálné mzdy. To jsme nikdy nezažili, počínající rokem 1993. Gratulujeme 5 demolici k tomuto výsledku. Pro tento rok se očekává růst reálných mest. Já jsem o tom poměrně extenzivně mluvila v rozhlase, kde jsem v posledním týdně byla docela často, ale alespoň borově očekává se nárůst nominálních mest od firem nad 5%, samozřejmě s velkými rozdíly mezi sektory. Ofiko, inflace ČNB 2,6, no. Takže prý růst reálných mest. Jenže já očekávám inflaci spíše kolem 5%, takže nevím, jak moc významný ten růst reálných mest nakonec bude. A z hlediska mest jsme se dostali někam do roku 2017, 2018. Takže se vracíme zpět. Není divu, že v takovéto situaci Jan Keller zabodoval se svým článkem Nedůvěra a naděje. Jan Keller píše, premiér se ve svém letošním vánočním projevu inspiroval tím, co si musel pamatovat ještě někdy z poloviny 90. let minulého století. A my si to pamatujeme taky, že jo? Přiznal, že ekonomická situace není dobrá, aby v zápětí prozradil, že to nejhorší máme chvála Bohu za sebou. Od nynějška bude už jen stále lépe a lépe. Dosáhli jsme dna a nyní se od něho odrazíme. V 90. letech se to dalo chápat. Šlo o přechod od jednoho typu ekonomiky k jinému. Po 30 letech se ale budeme odrážet ode dna systému ekonomicky vůbec nejvýkonnějšího. Jen toho bláta na dně mezi tím nějak přibylo. Co je zárukou, že se odrazíme, ptá se Jan Keller. Drazem nabité zkušenosti. Inflaci v novém roce schrotí ti, kteří v loni jejímu nárůstu, trpělivě přihlíželi, aby zjistili, jak vlastně funguje. Vývoj cen elektřiny, plynu, ropy, uhlí, dřeva, potravin, léku a vody budou garantovat ti, kteří nemohou nic pokazit, protože nezasahují do cenotvorby. V oblasti zahraniční politiky je to stejně přesvědčivé. Stačí uvěřit, že všechny hrůzy války a veškerou nesmyslnost zabíjení zaženou další a další dodávky zbraní. Stačí vyhltit situaci, aby se snížilo napětí a stačí ustát jednu trochu delší jadernou válku, aby všichni už navěky spočinuli v trvalém klidu a míru, píše Jan Keller. Pomocí excelentních komunikačních schopností se daří vládě dosáhnout toho, že rozdělení společnosti mizí jako předvánoční sníh, píše se svou skvělou ironií a sarkazmem Jan Keller. Hluboká nedůvěra v ty, kdo dokázal, že to dokáží dovést až sem, lidi spojuje. Stále více jich chápe, že když to půjde takhle dál, dělí nás na nový rok od páru jen onen příslovečný slepičí krok. Pan premiér ve svém vánočním projevu mluvil o naději pro celou naši zemi. Asi je pro něho lepší, že netuší, v čem tato naděje spočívá. No a pak tu máme článek o dostupnosti bydlení, který vás velmi oslovil, bodeť by ne. Autor uhodil hřebík na hlavičku, posuďte sami. Stát, respektive politici a další zainteresované subjekty jenom dlouhodobě nečinně přihlížejí tomu, jak za zcela nesmyslné a ekonomicky neudůvodnitelné ceny a velmi nízkou kvalitu, potrhuji, neudůvodnitelné ceny a velmi nízkou kvalitu jsou stavěny a prodávány byty. Mladé rodiny se zde stávají rukojmími hypoték, kterým po více jak po 30 letem splácení hypotéky prakticky zbude zpravidla 200 metrů čtverečních obestavěného prostoru, hromadou cihel nebo betonu, který rodina splácela po celý svůj produktivní život každý měsíc se strachem, že nebude na splátky. Odříkání, sníženou životní úrovní, omezení možností vzdělání pro vlastní děti a tak dále. Na tom vše je zarážející, že se doposud nikdo z těchto expertů ani neodvážil pojmenovat nebo alespoň naznačit skutečné příčiny a důvody nedostupnosti bydlení. Proč se asi nikdo neptá? A bude druhý díl, přátelé, samozřejmě, k těm králíkárnám, které jsou v tom textu zmíněny. Já v jedné takové bydlím. Bydlím asi, když to asi víte. A mohu vás ujistit, že hodnota jedné starší, nebo staré, přímo staré králíkárny, může být třeba 9 milionů v Praze. Tak, no a to je vše pro první podcast Týdne podle argumentu. Zachovejte nám přízeň i v roce 2024. Od mikrofonu se loučí Ilona Švihlíková.